Takže já vás vítám zase u dalšího videa. Jak jsem vám slíbila, tak tohle video bude zase ve formě spotřebováno za měsíc listopad. A jelikož dneska už je 5. prosince, tak jsem si říkala, že už bylo na čase. Bohužel předtím mi nevycházel čas díky zkouškám FCE a škole a takhle. Takže proto je video až dneska, ale doufám, že vám to nevadí. Za tenhle měsíc se mi nastřádalo zase pár produktů, opět mám takhle naházené v krabičce. Je jich zase 6, ale tentokrát jsou dva produkty takové celkem nesouvisející s obsahem mého blogu, ale stejně vám je ukážu. Takže začala bych prvním, což je tenhle roztok na kontaktní čočky. Ten mi došel úplně nejdřív a měla jsem ho za recenzi na stránku vašečočky.cz, kterou jsem uveřejňovala na blogu, tak jsem za to dostala tady tenhle miniaturní roztok. A je teda od značky nebo od firmy Horien a vyhovoval mi úplně normálně. Prostě normální roztok na čočky, já v tom nevidím žádný rozdíl. Možná pro toho, kdo má nějak citlivější oči, tak v tom asi nějaký rozdíl bude, ale já fakt můžu použít jakýkoliv roztok a nevidím změnu. Takže to je jenom tak okrajově. Další okrajová věc je tady tahle pasta od Elmexu, kterou jsem vám ukazovala, že přišla v Senzaboxu a potom jsem ji ukazovala i v těch dojmech ze Senzaboxu, takže už je spotřebovaná a to, co jsem o ní říkala, platí, prostě normální pasta. V téhle miniaturce jsem nepoznala nějaký výrazný rozdíl, že by nějak pomohla. Takže to je tohle a teď se můžeme vrhnout už na ty vyloženě kosmetické produkty. Začala bych tady tím líčidlem na řasy. Na tohle jsem psala už recenzi, někdy v létě. Dám vám, když tak, pod video potom odkaz, ať se můžete podívat. Jde o to, že to je náplň do řasenky a ona obsahuje takovou tubičku. Pokud se mi to teda povede s tama, jo. Vidíte, že já ji mám už značně vymačkanou, abych tam fakt dostala všecko až do poslední metě. A ta tubička má normálně takhle víčko a je tam tady tenhle nástavec právě, abyste to mohli vymačknout přímo do té řasenky. No a jak já jsem psala, tak jsem s tím fakt hodně spokojená. Každému to nemuselo vyhovovat, jak jsem se to četla z komentářů pod článkem, ale prostě mě to vyhovuje, takže já si rozhodně tohle koupím znovu. Stojí to 27 korun, mám ten dojem, pokud to ještě nezdražili. Takže to je líčidlo. Potom tady mám voňavku, kterou jsem vám ukazovala teď ve videu, co bylo s parfémama. Je teda od Max a jak jsem říkala, už ji mám 2 roky a už mi ani nevoněla, takže jsem celkem ráda, že jsem ji spotřebovala. A já teda vůně si většinou nekupuju 2x, takže byla fajn, ale po druhé už asi ne. No a teď tady nakonec mám 2 balzámy, kondicionéry od Balei. Došly mi oba zaraz, protože jsem je používala tak nějak na střídačku a nemám ráda, když používám pořád jeden ten samý šampon, jeden ten samý kondicionér, takže to radši střídám. A tenhle měl teda sloužit pro namahané a poškozené vlasy na jejich uhlazení a vyživení. A tenhle je pro hnědé vlasy, který podporuje a světlejším brunetám stmavuje barvu. Já jsem to samozřejmě nepoznala, protože víte, že moje vlasy jsou hodně tmavě hnědé, takže tohle žádný účinek nemělo, ale tenhle byl celkem nápomocný. Vždycky, když jsem si ho dala, tak potom ty vlasy byly takové fakt uhlazené a hebké na dotek. Takže rozhodně kondicionéry Balea, který stojí 40 korun, tak vám všem doporučuju. A pokud jste se dívali teď na předchozí takový New In, tak jste viděli, že jsem si kupovala v DM-ku nový balzám. Ten je teda, má takový černý obal a má sloužit, mám ten dojem, taky na poškozený vlasy. Je s nějakým kokosovým olejem nebo čím a strašně pěkně voní a mám ho moc ráda. Takže na ten se objeví určitě co nejdřív recenze na blogu. Takže, jak říkám, jo, tohle rozhodně jo, to se Balei opět povedlo.
Tak a to je všechno. 6 produktů, nic víc. Ale můžete si určitě příští měsíc zase těšit na tohle video, protože už mi zase pár produktů dochází. Rozhodně tam budou 3. A doufám, že ještě něco teda dopotřebuju, ať toho není tak málo. Tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, když tak dejte vědět do komentářů nějaký připomínky, pochvály třeba. A mějte se moc hezky. Ahoj. Že vlastně přišla... Ježišmarja.